Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Kingdom Two Crowns, ano, je to tahle hra. Není to Stellaris, není to Warhammer, je to Kingdom. A máme medvěda. Já jsem Putin, jezdím na medvědovi. Ale musíme najít asi zpátky to z naše... Já nevím, co dělá ten medvěd, kromě toho, že je pomalej, hnedka je zadejchanej a... Asi nás napadne Rusko kvůli tomu, že... Že jsme jim sebrali medvěda? Nevím. Jo, počkej, on zabíjí ty kra... Wait a second. Ještěrka nebyla vůbec špatná, mimochodem. A co srnky zabije? Nebo srnky, jeleny, zabije i jelena. Schválně. OK, tak. Jelen se lekl. My musíme hopskat zpátky, protože Media se unaví. Brzo. A oni... Jo, aha, on je ráno, sakra, myslím, že byl večer už. Ne. Aha! Aha! Tak to jo. Zabijeme ty... ty králíčky. Teď jestli půjde i jelen zabít. To je dobrý. Jo, vidíte, já jsem se chtěl kouknout ještě na ty samotáře. Na ty hermity. Oh, fakt, že jo? Fakt útočí. Ale je strašně pomalej a hned se zadejchá. To je na prd. To mě nevyhovuje zase na druhou stranu. Jako můžete s ním lovit, to je fajn. To je asi fajn, ale... Já mám takový pocit, že si dojedeme zpátky pro jelena. Otázka je, jestli útočí i na démony. Ale mám takový pocit, že... My jsme to zkoušeli, ale já jsem to úplně... To byla blbost. Teďka. No nic. Já jsem to úplně... Asi neudělal správně, takže... No a radši mi dej peníze, protože zřejmě zemřeš. Jsem tě poslal na smrt, chudáku. Tam vyskočil králíček. Ne. To tamhle. Já už utíká. Tak. A... Jo. Počkej, tak schválně, hele, znova, jo. A jo, jako jo, jde to. Jako jo, jde to na ně zautočit, zabil jsem je, myslím, že, ale není to úplně to, co chcete asi dělat. Dobrá. Ještěrka byla fajn, ale ona plive oheň. A co dělá ten oheň? Já mám takový pocit, že spíš ten oheň je bude zraňovat nebo zabíjet. Média bude lovit. A ještěrka bude zabíjet démony. A jo, prosím tě. Budem rádi, když tam dojedeme ještě dneska teda. Jo, tady to je. Aha, tak to je paráda. Tak pojď. Počkej. No, hudá. Už jsem myslel. No, výborně, hnedka jsme se zamilovali. No, tak to máme. To bude slušná party. To bude slušná party. Tak, půjdeme, dohopskáme zase domů. A musíme upgradeovat. Já nevím, co to mám za toho... samotáře. Vím, že jeden, teda, to jsem si našel. Jeden slouží k... vlastně... k, jako pekař. A on vám udělá... ta budova, kterou... on bude spravovat, tak... bude produkovat...
bude produkovat vesničany, což je docela fajn. Ale to není tenhle ten, takže a tenhle nevím, co dělá. To je taky sranda. Jo, tady máme tohle a já se potřebuji rozšířit. Ne, nepotřebuji, my máme tady tohle joudu, OK. Hele, stavaře ještě jednoho potřebuji. Jo, ne, tahle je jiný, to je rytíř, myslím, že tenhle ten. Upgradujeme teda budovu hlavní, když máme tolik peněz. Tak. Vy asi nic nemáte, protože tady úplně nic moc není. Takže jeden, druhý a tohle to teda dáváme pryč. Tady úplně nic není. Nic zajímavého. Pojď. Pojď. Dobrá. Pokácel, pojď pokácet. Počkej, to nemůžu další? Musím počkat, až pokácí tohle, nebo tam ještě zatím jede nějaký schovaný? Teď až můžu. Tak. No, tábor zmizel teda, tak to je škoda, ale nám to otevře lovná území, takže budeme mít větší příjmy. A zdrhej. Tak, tady máme další útoky. To jsou slušné finance. A OK. Jak teďka teda? Rozšiřovat území? Já právě nevím, jestli se nám nepostaví něco zajímavého, novýho. Ale zkusíme upgradeovat věž, uvidíme. Já vím, že u toho pekaře, když upgradeujete věž na maximum, pak znova, tak vám to udělá tu pekárnu, nebo mlýn, nebo co vám to udělá. Něco takového. Tak, to tady vykácejte hezky. Tyhle pralesy. Zkusíme tady se rozšířit, uvidíme. Uvidíme dál. Jak to půjde? Ještě bychom měli mít nějaký katapulty a takovýhle srandy. Ale to bude asi možná později, až. Stavte dál, tady máme věž, to teda ještě není ta maximální věž. A tam jsou dva lučišníci, pak budou tři lučišníci. Ale nevím, který budovy upgradeuje který dědek. Já si ho ani nemůžu vzít na záda, protože... Jo, můžu, počkej. Mě to vždycky přejede. Jak ten bankéř proto jde hnedka. Ještě jak znova. Ne, prostě já ho nevezmu, protože... Rytíř. No, hurá, tak. Dobrá, vy byste měli být teoreticky někde u té
budovy, když to chcete upgradeovat. Ovšem já nevím, který z hermitů upgradeuje jaký budovy. Každý bude dělat asi něco jiného. Já vím jenom o tom pekaři, kterýho jediného nemáme. A pak vím teda o tomhle, že se to dá ještě upgradeovat. OK, kolik tady máme lovců? Jenom dva? To máme docela ale blbou obranu teďka. Šajt, protože tři lučišníci jsou zde. Když to upgrademe ještě jednou, protože ty lučišníci jsou nám teďka víceméně k ničemu, tady vzdáleně. Na co to upgradeuje? To by mě zajímalo. OK. A to je rytíř. Jako to je další rytíř. To je rytířská věž. Dobrá. Dědek nám seskočil, protože nechce jít dál. Protože upgradeujeme někde něco jiného s dětkem. A co s tebou? Horší je, že já nepoznám, co se dá upgradeovat. No to musíme jít do Wikipedie. Máme peníze vůbec? Nějaký peníze máme. Já potřebuji naverbovat lidi, já nemám vůbec žádný lidi. Vůbec žádný lidi. A potřeboval bych lidi. Takže pojďme doufat, že tady vlevo ještě někde nějaký tábor, který bude poblíž a... No, poblíž nebude, to už víme, ale který bude relativně blízko. Třeba hnedka tady za... Jo. Super. Aspoň něco. Tady je druhý portál, ne? Počkej, napapej se. Vyrazíme zpátky asi. Nebo ne, můžeme jít ještě dál, ještě je docela brzo. Tady je další portál. Jo, a tady je ten rytířský Jouda. Tak to byl jeho upgrade vlastně. To byl jeho upgrade, to už jsme udělali. OK, díky němu můžu upgradeovat věž na věž, která produkuje rytíře. Což je docela dobrý pro ty věže, které jsou hodně uvnitř toho vašeho té vaší osady, protože tam není potřeba, aby tam byly ty lučišníci, vzhledem k tomu, že máte zatím další zdi a další věže, kde jsou který jsou aktivní při obraně. Ta věž úplně ve vnitrozemí jako úplně není zrovna nejdůležitější asi v rámci obrany, takže je dobrý, když je vyupgradujete úplně na max a tím pádem tak nějak řekněme přepošlete ty lučišníky jinam. Na jinou pozici. Možná loď bychom měli začít už. Dva. Ne, já nechci žádný, nechci peníze, ne, nic mi nedávejte. Třeba lučišníky. Ti dva joudové přijdou a... Ono to možná na verbe jako rytíře. Protože máte vlastně dva rytíře nalevo napravo díky tomu vašemu hlavnímu sídlu a to je všechno. A když byste chtěli víc rytířů, tak k tomu slouží právě tahle ta budova. Jo, bankař se zamknul, takže to máme šmolíka. Šmolíka pacholíka. Takže oni vlastně všichni ty hermiti upgradujou věže, chápu to dobře. Zkusme upgradeovat tuhle. A... Vezmeme tohohle joudu a musíte ho mít při sobě.
Takže schválně, uvidíme, bude test teďka. Tady útočej zase. Ale útoky zvládáme teďka s přehledem. Easy peasy. Tak, můžeme upgradeovat i zeď už. Jo, jo, můžeme upgradeovat i zeď. Můžeme upgradeovat sídlo teďka. Oh, můžeme upgradeovat i sídlo. Olala. Chceme upgradeovat sídlo. Můžeme to zkusit. Proč ne? To jsou ale zdi a věže a zdinové máme. Mi to rovnou vyupgradeovalo. Peněz máme. Peněz m... peněz mám. Oh, co to je? To je krásný. No to je krásný. Tak, hoši, díky. Tak, běžte zase dolů. Hele, bankéři. Vem si to. On už má max asi, ne? Nemá, dobrý. Tak, hoši, dostavte to. Tady je tam značka toho hermita. Ono se teda ještě upgradeovat, ale potřebujeme tohle speciálního nějakého hermita. Toho jsem ještě ani nepotkal. Nějaký úplně novej. Ježíš, vám to trvá, pánové. Ještě nemáte to nějak nakřivo. To máte nakřivo. To spadne normálně. No nespadlo to, ale... Hele, teď to upgradeujeme s tím joudou na... Na něm. A oni něco postaví. Tak teď jsem zvědavý, co postaví. Teoreticky by to měla být ta speciální budova... Podle toho hermita, jestli jsem teda... Pochopil, že to takhle funguje. Přemýšlím, že upgradeujeme tuhle věž ještě. Dá se ještě upgradeovat? Nedá, už jsme na maximum, okay. Hele, ale ono to zrušilo tutu. Ne, my jsme upgradeovali tuhle. Aha, my jsme aj. To jsem udělal blbě. Ha. Doktore, ty jsi chytrák. Já jsem měl upgradeovat tuhle. Dá se to nějak změnit, aby zase upgradeovali? Asi něco. Bych měl něco dělat, ale mně se strašně líbí... Nebo já jsem zvědavý, co to... What? To jo, to je ještě special věž. Aha. Počkej, tak on neupgradeuje. Jo, ne, protože my jsme měli předtím jiný hrát. Tak tam ta věž byla to maximum, který bylo. Tohle je ale teď to maximum, který je. Takže znova. Dobrý, peněz máme dost, stavte to, teď to nepotřebujeme tady úplně. Vlastně čím díl čekáte se stavením těch, nebo s upgradováním těch věží na ty speciální hermitácký věže, nebo ty stavby, tak tím je to pro vás dražší. Ten to přežije, ten lučišník na té věži tam. To vypadá, že to přežije, aha. Já měl za to, že ho zabijou. Mám takový pocit, že v jedničce je zabíjeli, když byli takhle na těch věžích. Ale to se možná pletu. A... Kde ten druhej? Počkej, tady je rytíř. To je ale rytíř, který jsme si přivezli. Protože tady žádnýho nemáme. A tady byl rytíř. A ten je tady. Aha, ok, takže tady je. Dobrá. V pořádku. Ale upgradeovat jsem měl tuhle věž, to byla chyba.
Chyba, chyba, hele, už se to staví, už to dokončujou, už to bude za chvilečku. A přemýšlím, že dáme ještě kopíníka jednoho. Tak. Jo, a to je zase stále normální věž. Tam budou 4, no tak to mě potentuji. Ha, takže jsem přišel o 4 lučišníky. Tak to je geniální. Dobrý, jdeme dělat tu. Jdeme dělat tu loď. Já bych se ještě mohl podívat teda v rychlosti teďka na Wikipedii. Kteří ti hermiti dělají co? Tak já se teďka jdu podívat. No, dobrá, takže 3 z 5 hermitů upgradejou věže. Bohužel já mám jednoho z těch dvou, který to nedělají. A tenhle ten Yoda, to jsme měli teda správně. To je upgradeovaná věž na tu rytířskou věž a můžeme rekrutovat rytíře na tom. Yoda, který ho mám na hřbetě, dělá něco, co se nám tady asi hodit úplně nebude, a to, že upgradeuje farmy na stáje. A já si tam můžu ustájit všechny mounty. A už teďka se děsím toho zase, že někteří z vás budete po 5 minutách, 10 minutách sledování psát horlivě komentáře a nevydržíte těch dalších 10 minut, abyste se dozvěděli, že jsem na to přišel. Takže už se těším na komentáře. Ten dělá stáje, to musíš postavit farmu. Jo. Uděláme tady dvojitou, neuděláme tady dvojitou, protože já nemám lučišníky, protože jsem 4 lučišníky tady zabil na věži. Jo, já budu muset jít doleva příští den, teďka ne. Jo, tenhle se nahoře ze zdí dělá... Co to dělal? Rally walls, takže myslím, že taky ty sdružovací věže, že? Da, I don't know, for 12 mincí. Nějaký rohy to tam přidá. A za 1 minci se dají použít k zavolání posil. Přivolání vojenských jednotek z celé mapy. OK, takže pokud vám někde hrozí nějaké nebezpečí, třeba tady na levé straně, a máte upgradeovanou tu zeď pomocí toho Yody, tak z celé vaší mapy, se přivolají jednotky a budou bránit tu část. Zajímavé. Hezky, vy jste trénovali, hoši, nebo co? My se v podstatě můžeme rozšiřovat, protože tady ty útoky teda zjevně fungují jiným způsobem, než jsem zvyklý z předchozích dílů. Tady se to, sice to vypadá, že se to stupňuje, ale nestupňuje se to nějak jako extrémně. Máme tady nějakou farmu? Nemáme, na téhle straně prostě aj za mostem někde. Tady je farma, to je úžasný. To jsem přesně nechtěl vědět. Jo, a já potřebuju, kolik máme peněz. To jsem přesně nechtěl. Zrovna vypustím jednu minci, abych zjistil. On to přestal stavit a šel kácet stromy radši. Pánové. Tak, o tom se ještě promluvíme, hele, večer na setkání. O tom si ještě večer jako promluvíme. Tak, potřebuji peníze. Jsem chudej jako stelní myš. Měli jsme příliš velké investice teďka. Tohle musí jít na zeď. Tady jsou nějaké penízky. Stihneme je naverbovat? Já se obávám, že asi úplně ne. A navíc jsme unavený, to nestihneme. A tam není kde se
doplnit, takže... Smůla, smůla, smůla. No pojď, prosím tebe. Máme vůbec nějaký lovce ještě? Pár. No, hezky. Hezky, hezky, hezky. Co to bylo? Co to bylo za výstřel, prosím tebe? Tady to taky asi upgradeujeme, když už jste tady. Tak, tady máme ty čtyři lučištíci tam úplně k ničemu, to byl fail, jako solidní. To byl solidní fail. Hele, co kdybych to udělal takhle teda? Počkej, ono by to teoreticky mohlo jít. No, nemáme na to peníze. Já to upgradeuju. Na tu rytířskou. Aha, máme peníze. Naval. Ne všechno. Jako fakt? Dej to sem. Tak, tím uvolíme čtyři lučišníky. Tak, výborně, hurá. A budeme mít tu rytířskou věž. Aspoň tak. Sice ji jako úplně asi nepotřebujeme. No, je krásný vidět, že aspoň někdo vydělává penízky. Jo, OK, dobrý, jdeme za hradby. Tady stát nebudu. To není dobrý nápad. Taková sprška šípů. Hezká sprška šípů. Dobrá. Výborně, tady jsme to postavili. Čtyři lučišníci jsou tak volní. Aspoň že tak. Tady bych mohl postavit věž. Je tady někde věž ještě? Není tady věž. OK, tak nic. Tady pokácíme tenhle stromek a pojedeme naverbovat ty dva joudy tam. Každý člobrda je teďka důležitý. Nejsou tady tři, občas bývají i tři. Ne, dobrý. Co kdybychom vyslali útok? Tady máme věž a zeď. OK. To ale asi není úplně potřeba. Pojďme pokácet tady ty stromy ještě. Uděláme tu farmu. Potřebujeme tu farmu na mounty. No ten princip je asi, že měníte v průběhu hry podle toho, který ho potřebujete, ale asi teda jako úplně nejsem jistý, jestli se mi to chce měnit, protože prostě tenhle ten je pro mě top a měnit ho moc nehodlám. Můžeme tady naverbovat, kdybychom potřebovali. Tak, vy máte něco, pánové? Nebo tady běháte jen tak jako jeden zlaťák? Výborně. Aby se neřeklo. Co vy? Nic. Tady jsou nějaký lovci, nebo běhají zleva doprava, OK. Stromy teďka kácet nebudeme, protože všichni stavaři jsou vlevo úplně. Takže by to bylo zbytečné. Je tady farma někde poblíž, nebo až vzdáleně někde úplně vpryč? Jo, až tady. Oj, tak jo, dobře.
Až velmi daleko, až u portálu, to by bylo poměrně rizikové farmaření. To by museli dostávat příplatek asi nějaký. A na to nemáme zlaťáky. Připole, kde jsi to vzal? Mně přijde, že podváděj. S těma zlaťákama. Farmáře nepotřebujeme, to je zbytečné. Pojďme investovat asi do lodě. A do lučišníků. Lučišníky. Mám já kopíníky? Mně přijde, že jsem od ně přišel asi. Takže jeden z vás bude kopíník a jeden z vás bude lučišník. Pravděpodobně jsem o nějaký přišel. Vy máte prachy, no víš to. Pánové, nenechte se rušit, palte, pokračujte v palbě. No. Nic moc. To vám teda povím. Ještě dáme jednoho kopíníka, protože člověk u ně přichází. Měl jsem 3 nebo 4 a mám 2. Já jsem si říkal, proč se najednou z ničeho nic objevil ten nezaměstnaný tady. Kde se vzal, když jsem ho nenaverboval. A podíváme se doprava, jestli tam není tábor. A 2 portály, to není dobrý. Hele, je tady tábor. Dobrá. No, snad to dojdete. Nejsem si tím jistý. Museli byste běžet, pánové. Uvidíme. Žádnou ochranu vám poskytnout nemůžu. Je to na vás. Musíte přežít sami. Musíte dokázat, že jste hodní služby v mém království. Příjmy jsou teďka poslední dobou trošku slabší. A to bylo asi způsobeno nedostatkem těch kopíníků. Oni dělají slušný příjmy. No, tady všechny tyhle ty zlaťáky, to je od nich. Jo, jo. Hele, investujeme do lodi. Jsou tady stavaři zrovna. Tak. Stavte. Já jdu vyprat. Vyprat? Ne, peníze nepereme. Ale vybíráme. Vybrat daně. Daň z lovu. Ale zde můžeme postavit. Ale tady to můžeme postavit hezky. Tady můžeme zbourat tohle a postavit normálně věž zeď a farmu. A nebo můžeme postavit tady. A tím se připravíme o lovná pole. Zase nějaká. Muset o to víc rozšířit. A nebo se na to vykašleme a jdem dál? Máš něco? Ale ty ne, ten druhej. A nebo se na to vykašleme a pofrčíme na další ostrov. A jak je možný? Hele, tady bude peněz. Hele, oni to zvládli. Jsou kluci šikovní. Budou z vás kopíníci, s obou.
Potřebujeme kopijníky. Tak. Loď se blíží ke zhotovení, už bude za chvilku připravena k vyplutí. Ne, diamanty neberete? Jenom zlato? OK, tak jo. Jsem kouzelník. Ten diamant byl červený. A je zelený. OK, hele, pro dnešek je to vše, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Kingdoms a Two Crowns a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.